Poděkovala jsem panu ministrovi a jeho předchůdcům za to, že bylo to Slovensko, které nám pomohlo a bylo vlastně inspirací pro vyjednávání smlouvy o obranné spolupráci se Spojenými státy, takzvané DCA. Diskutovali jsme a velmi dlouze, protože tady opravdu těch projektů našich společných také je hodně a může být ještě víc, otázku průmyslové spolupráce. Tady i víte z té minulosti, že v minulosti jsme společně postupovali při nákupu bojových vozidel pěchoty, shodli jsme se obě země, že chceme pořídit CV90, tady dneska jsme se ubezpečili v tom, že ta jednání tedy dál probíhají a vyjednávání o těch dalších konkrétních věcech budou probíhat v následujících týdnech. Dohodli jsme se i o tom, že rozhodně na Lešti, kde díky tedy slovenské vstřícnosti mohou být vojáci toho více úkolového uskupení, tak budeme pokračovat. Chcem sa veľmi pekne poďakovať za české líderstvo v mnohonárodnej brigáde už na spomínanom vysokom priestore Lešť, pretože určite túto našu situáciu posunú výrazne dopredu. Predovšetkým aj dnes som sa poďakoval za tento príspevok Českej republiky k našej bezpečnosti a bezpečnosti nášho neba. V skutočnosti to plnoformátovú ochranu má len Česká republika. Polsko a Maďarsko majú vlastne takú neúplne plnohodnotnú, čiže v tomto smere aj tu je lídrom tejto pomoci Česká republika. Pre prípad, že tam nastane nejaká situácia, som ocenil ponuku pani ministerky o tom, že keď v dostatočnom predstihu ešte o tom hovoríme, môžeme ten mandát vlastne ešte o niekoľko mesiacov predlžiť, skrátka do doby, než tie naše nové F-16-70 blok budú pripravené plne chrániť slovenský vzdušný priestor. Takže ešte raz za to ďakujem.